veselá tebi kráva. Na nádvoří hlučínského zámku se prezentovala pásmem svých vystoupení obec Bolatice. Hlučínští občané a nejen ti se tímto způsobem mohli dozvědět něco více o nedalekých obcích náležejících do místního regionu. Dnes se totiž jednalo o program pilotní z projektu Obce Hlučínska se představují. Tato akce je velmi vydařená, vidíte za mnou, že lidi přišlo více, než jsme doufali, protože dneska je den matek, tak jsme měli takové obavy, ale přišlo hodně lidí. Přišlo i dokonce i z Bolatic pozbudit svoje. Já myslím, že projekt Bolatice se představují v Hlučíně se vydařil. Jako prvé se představí naše obec, slyšíte dechovou hudbu z Bolatic a za chvíli vystoupí také lidový soubor Burianky, ve kterém vystupují děti i dospělí, no a také seniorky, které si připravili pásmo písní, tanců, takových tradičních písní z Bolatic, takže věřím, že počasí nám bude přát a že lidi přijde dost a všichni se budou hezky bavit. Členové souboru z Bolatic si připravili různá taneční i pěvecká představení, u kterého se hosté posmáli a dobře se pobavili. Dechová hudba Bolatice si připravila pásmo lidových písní Polek, Valčíku, které určitě potěší dnešní posluchače v pásmu Obce se představují. Návštěvníci také ochutnali koláče z bolatické pekárny, které společně s pohlednicemi rozdávali seniorky v krojích. Bolatice mají bohatou tradiční kulturu a jejich folklor je hoden obdivu. Kulturní centrum opravdu dělá, co umí. A na děti je vždycky pěkný pohled. To zaujetí, to je to, co třeba některým dospělým chybí. Jsem ráda, že se taková akce uskutečňuje, aby hlučinští lidé poznali, jak se žije v Bolaticích, jaká je kultura. Jsem nadšen tuto akci a doufám, že těchto akcí bude více a budou pokračovat ve stále stejném duchu. Ta atmosféra je pěkná, že to skutečně je o tom, že Hlučínsko je specifický kraj a jsme moc rádi, že lidé z Bolatic ty zvyky a ty tradice takhle udržují a že nám to tady přišli do Hlučína ukázat. No a pokud se to spojí s tím hezkým prostředím a s tím, že je dneska krásně, sluníčko nám svítí, tak si myslím, že to může udělat hezké odpoledne pro nás všechny, co tu jsme. Chystáme 8.6. v rámci projektu Obce se představují představení obce Kobezice a obce Bohuslavice. 28.6. se nám představí obec Kravaře a Chuchelná a v poslední neděli prázdnin 31.8. se připravuje Dolní Benešov představit se v Hlučíně. Samozřejmě bych chtěl moc poděkovat kulturnímu centru za to, že takovouto akci uskutečnil a dává možnost prezentovat se jednotlivým obcím tady v Hlučíně. Všednou do hotového našu řeč hlučínskou utkaují dějiny z klubíček přize moravské, polské a německé. Je to kus historie, za kterou se nemusí žádný stydět. Z Hlučína Nikol Gábor.